Víte, jaké to je se zbláznit, doktore? Je to jako válka mezi tím, kdo máte být a tím, kým víte, že jste. Je tady váš manžel. Liz. Promiňte, my se známe. Náhody neexistují. Ať to dělá kdokoliv, ne, jakou dobu to plánovali, mají pasy, platební karty, rodinné fotky, pro boha. Otázkou je, proč bych chtěl zaujmout vaše místo. Ty to nechápeš, viď? Oba nás zabijí. Vy mi věříte? Neznámý. V neděli ve 20:30 na Nova Action.